Dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího videa. Vítejme ve hře Jezdecká akademie a my pokračujeme v příběhu. Takže v minulém díle jsme si koupili nový outfit a budeme si vydělávat teda na další. Já bych teda rovnou tady mohla vzít brigádičku. Nemůžu vzít normálně. Cedulku! Ano! Ale já bych chtěla... já musím se sednout. Člověk vždycky zapomíná všechno. Tak pojď, Benny, dej mi. Dej mi práci. Máme tady čáseček. Pojď. Já jsem se lekla, že jde hladit. Takže potom bychom si mohli teda ukončit ten čas, kde máme směr. Ježišmarja, to je dneska nějaký mimo. Kudy pojedeme? Kde jsme? My jsme tady, takže pojedeme asi tím mostem rovnou. No a nějak to tady zvládneme. A já si extra nějak nepamatuju, kde jsme skončili. Ale... myslím, že denní úkoly jsou fuč. OK, kam dál? Jdeme tamhle, jdeme rovně, jdeme za nosem. A teda my se budeme muset přesunout časem trošku dopředu a... vlastně jsem zjišťovala pár informací, jak dlouhá je vlastně tahle hra. Má to prej 20, teď nevím, 21 nebo 22 dnů. Takže už máme půlku za sebou. Takže docela to utíká. A nebojte, já mám další hry v zásobě, ale zatím nechci říkat, co, proč tohle děláš. Já jsem chtěla pomalinku. Dobrý? OK, jo, dobré. Další jsou rovnou cestičky, takže to tam nějak dojedeme a já bych si chtěla vyzkoušet někdy třeba tu drezuru, můžu? Tam jsou ty cedulky, nevím, jestli někdo něco psal o tom, že to můžu udělat. Teď si fakt nejsem jistá, ale OK, já zpomalím trošku dřív, aby ten kůň neudělal tu prudkou zatáčku. Kde je další? Další je za... A tady před, tak já to vemu asi takhle. Aha, už ji tady vidím. Už tady na mě skáče a povídá. Pojď. Jsem ready. Jsem tady připravená, dej do mě nějaký tyhle věcičky. Nějakou zprávu, ježišmarja, to zní uchylně. takže jdeme za budovu. Asi jo. Já už tam vidím, už tady taky na mě mává. takže dneska... Nevím, jestli jsem se starala o koně vůbec. Fakt nevím. Tam, počkejte, tam je ten kůň osedlaný? Zase. Je to nějaké zmatené. Máme vyděláno 50. Co tam děláš? To jsou ty koně, jak jsou někdy ve stáji. Ale proč? Tohle by nemělo být. Tohle by vůbec nemělo být. OK, my teda jdeme. Já tady vidím černého, krásného. Ahoj. Tebe jsem ještě neviděla. Jsi krásný. OK, ale my asi ukončíme ten den. Přesunout, a se bojím. My jsme ve škole, ježišmarja. Nebudem psát tu písemku vždycky v pátek. Já vím, ale já nevím, jaký je den. OK, tak ještě, OK, nebyl, není pátek. Tak, nový úkol. Promluv si s Denisou a Felicí, ty jsou asi tyhle tady, Felicí. Ty jsi tak ubohá. Musela si pomlouvat Irinu? Proč ji nemůžeš nechat na pokoji? Tebe to nějak vzalo. Co se o tu blbku vůbec staráš? Starám se, protože už mě nebaví, jak se k ní chováte. Vykašli se na ní, Felicie. Možná si do deníčku maluje elfy. Nebo patří mezi ty pomatené nervy, kteří jakože vídají magická stvoření. Nebo dneska políbila žabího prince. Ne, žádná pusa nebyla. Jenom měl defekt, tak jsem ho svezla na koni. Mimochodem, jmenuje se Alex a vůbec se mu nelíbila ta vaše sviňárna s dopisem. On totiž nemá zájem o závistivé krávy, jako jste vy dvě. Blé, sama si kráva. Zavři klapačku, Felicie, a ti tam nevletí mouchy. Už s váma nebudu ztrácet čas. Ježišmarja, tohle už bylo docela kruté. Už tady křivá slova letí. Já fakt nevím, jestli jsem... Ne, já se musím jít podívat.
S paní, ano, mám si promluvit, ale já se musím podívat na mého koně, protože já nechci dostat nějakého sprďáka. A vlastně, co jste mi psali, kdybych se teda nestarala o koně, tak by mě vyhodili a já bych vlastně začínala úplně odznova a to já fakt nechci, takže já to nebudu riskovat, jako ten první den, co jsem přijela, tak hned stěrka, kde je? A už tady na mě kouká, já jsem šla Judy. Tak paní. Oh, jsem úplně bez sebe, tak šíleně nadšená. Paní Morová, jste v pořádku? Nic není v pořádku. Co si mám vzít na sebe? Co si mám vybrat? Oh, to vám asi vážně neporadím. Ne. Co to bylo? Ona jde... A promluv se s Maxem, tak rovnou tam stejně jdeme. Tak zjistíme info, zjistíme, jak nám to půjde. Jestli jsem se teda postarala nebo ne. Já to většinou dělala teda ráno, ale nevím. Jdem to zjistit. Ne, nepostarala, ale já to jdu dělat teď, než potom. Nemůžu, protože co? Ona tam je sama. Protože já jsem ji nedala ven. Můžeme jí vyměnit zase mašličky. Tak pojď. Pojď holka. My půjdeme na chvilku ven na takovou... sakra, jsem se lekla, že chytnu Maxe a mi do toho začne ještě vyprávět. Tak. Stáje. A jdeme. Tady mi ještě zůstala ta voda, to je výborný tohle. Tohle se mi líbí, když se zůstává. Už, nechci se dotknout Maxe. Maxi, pozor. Já tu mám práci. Děkuji mnohokrát. Max už zamilovaně hledí a ho odstrčila tak drze. Jak si to můžu dovolit, vidíte? Tak pojď, krmení dáme, to jinak dneska asi ten díleček nebude, já říkám, nebude dlouhý a potom je to úplně jinak, protože za chvilku tady je půlnoc a abych tady neřvala na lesy a lidi pak, to by nebylo dobré. Tak ještě vykydat. Šup. Tak Maxi, trošku mi tam překážíš teď, ale já jsem tě trošku odsunula. Takže já se nebojím to udělat znovu. tak co tohle je? Tohle je fakt nic. Tohle je úplně pjong. Hotovo, ještě nastolat. Nastoleme to. Polož to. A běžíme o 106. Co to bylo? Jo, čerstvá sláma, já už neumím ani číst, čtu červená sláma. Tak, výborně. Hodíme to tam, pak ještě vyčistíme oříka. Půjdem si promluvit s Maxem, já vím, ten příběh zdržuju, ale já to dělám i ráda. Nechávám vždycky v napětí, co se teda bude dít. No, že paní Morosová, já nevím, jak přesně, je jasný, že tajnou lásku jsme objevili. Že jsou to ti dva. No, my chceme zjistit víc info, tak co bude? Já vím, že to zdržuji. Tak a teď vyčistíme. Proč je to všechno tak daleko? Člověku se to zdá tak daleko a pak musíme si našetřit na nějaké to oblečení, ne? Nebo počkejte, nekoupil? Ne, vlastně to bylo pro koň, pro ježdění, jezdecké oblečení, pojď. Rychle to tady smeteme z tebe. Ta mašle úplně je spíš zelená. Jinak teda už je mi docela, trošku líp, ale občas mám záchvaty kašle, takže teď právě zrovna na mě jde, takže možná, že to i stopnu a udělám to pak za kamerou, protože já když začnu kašlat, tak Ok, už je to v pohodě, já jsem tady s tím udělala ten zbytek. Fakt nechcete to slyšet a mně se líbí, jak už se to rychle čistí a doufám, že to nějak přežiju, protože ten kašel, když jednou přijde, to musí vydržet.
Já se omlouvám za tohle, já fakt, já se snažím. Haló, Maxi, jsi v pohodě? Jistě, Petro, všechno je fajn. Dokonce lepší než fajn. Aha, ta krásná neznámá se tě znovu připomněla, že? A to je právě to, v čem se moje milá děvčata pletete. Totiž ta neznámá žena pro mě není až tak neznámá. No jo, jak překvapivé. Jdeme si zpívat taky. Víš co, už půjdu. Dobrý nápad. Už se připravuje na rockerskou akci asi. Konec dne, já mám postaráno, teda stihla jsem to a... tady už nic jinýho. Okej, okay, ježišmarja, světlo. Světlo, boží světlo teď. To je šílené, teď budeme psát písemku, ne? Dobré ráno, Péťo. Tak učila ses. Myslíš na test? No, více ne. Tak hodně štěstí, jdu do třídy. Budu tam za chvilku. Jaj, jdeme psát, ježišmarja, následuje mu do třídy. Pojď, pohni sebou. Kde je ta třída? Tamhle? A počkám asi na Emu. O, sorry, ano, tamhle. Aha. Jdu tam a asi zde, vypadá to, že, jo? Mezi třídami, ježišmarja, lidi, já, to bude fail, já jsem se fakt neučila. Tak pojď, kde je ta třída? Co to je? Nasleduje mu do třídy. A třída, okej. Já se budu soustředit maximálně. Cože? Já dám první. Ne, tohle dávat nebudeme. Dáme tohle. Fakt nevím, já se omlouvám. Drezura? Co to je? Ježišmarja, jsem fakt zmatená. Já už nepřemýšlím, půlnoci tady na mě. Pohybuje se, to je blbost, ne? A drezura, jak může drezura pomoct? Já dám první, já nevím. Ježiš, půl jízdárny. Dáme půl jízdárny. Je toho chvíle věci si fakt nepamatuju, dáme. 30, ne, nezabíjejte mě. Cože? Dáme tohle. Ale to jsem dala spíš tu první, ježiš, no ne, já fakt nepřemýšlím. To já fakt nevím, na co mám, dáme první. Já si to...
No. To je blbost, já fakt nevím. Nevím, fakt nevím. Tohle vím. Cože je v soupěžích parkour nevyskyt, blablabla. První. 8. O, tak OK. Půlka. To je trojka. To máme trojčičku. Doufám, že letošní turnaj zmákneme líp než ten poslední. OK, já taky. Aha, dám si promluvit s zamilovaným Maxem. Já i testy nechce, B. A i když, bylo by to lehčí, kdybych si to fakt přečetla. No a učila se s tím. Teď někdo bude, jak tohle nemůžeš vědět? To je jednoduché, ale to už je... Já vím, já jsem se učila u koní, ale takovéhle věci, to pro mě nebylo nějak extra důležitý. To jsem nepotřebovala vědět, já spíše sdíla takovou Petr. Volnost. Vypadáš nějak zamyšleně. Ahoj Maxi, pamatuješ si na náš rozhovor o Irině? Jistě, o co jde? Můžeš mi říct víc o té legendě? No tak jo. Nevím, jestli ti moje vyprávění k něčemu bude, ale zkusím to. Povídej, jsem zvědavá. Pokud je mi známo, poprvé se o tom bílém koni začalo mluvit asi před 30 lety. Byl jsem tenkrát hodně mladý, možná jen o něco starší, než jste teď vy. Jednoho večera se dvě místní holky vrátily do města a tvrdili, že zahlédli divokého bílého koně. Ale nikdo jim nevěřil, že? Ano. Rozneslo se, že dvě naivní, znuděné holky se chtěly zviditelnit. Pak už tomu příběhu nikdo nevěřil. Ty holky se staly terčem posměchu a raději o tom přestaly mluvit. A co se stalo potom? To nevím. Myslím, že v polovině 80. let se objevil ještě jeden případ. Tehdy jsem tady nebyl, cestoval jsem s cirkusem, ale můj otec mi o tom později vyprávěl. Mladý chlapec, kolem 15 let, tvrdil, že toho koně zahlédl. A zase mu nikdo nevěřil. Přesně tak. Na ty dvě holky už si nikdo nespomněl, takže se z toho stala pouze vysněná fantazie. Teď to vypadá, že si to ty děcka opravdu vymysleli. Doba mezi těma událostma je moc dlouhá, ne? To je pravda, kdyby tady ten kůň někde pobíhal, děti by si toho všimli a pověděli si to, ale takhle. No, naposled ho prý viděli tak před 12 lety nějaké dvě sestry. Jenže jedna z nich byla dlouhodobě nemocná a pravidelně užívala léky, takže ani jim nikdo nevěřil. Myslím, že tady byli na prázdninách. Podle mě se o tom Irina nemohla doslechnout. Je tu cizí a s nikým nemluví. Ale jestli si to vymyslela, proč mluvila zrovna o tom bílém koni? Nevím. Kdo ví, možná je pravda, že něco viděla. Maxi? Jo? Věříš v existenci bílého koně? Věřím tomu, že nejsme jenom my. Že existuje něco mezi nebem a zemí. Opravdu tomu věřím. Díky, Maxi. Naschle později. Zajímavé. Tak, já můžu přesunout den. Možná na noc nechám. Už je noc. Tak to já se budu muset postarat asi o koně. No já jsem myslela, že to spíš nechám na ten další díl, ale OK, tak já to tady dodělám a udělám to teda s vámi a budeme si promluvit a to bude asi všechno. Dneska prý jízda nebude. Auko, tady táhnu moje věcičky. Pojď, jdeme ven. Já potřebuju udělat svoji prácičku. Pojď, znova to, co musím. Takže to byl den a pak mě to ještě přetáhne takhle na noc. Žádný odpoledne, to ten den už utíká nějak rychle. Už asi nevěděli, co s příběhovou linií, tak prej, už nebudeme dělat 3 zastávky. Takové mini pauzy, už děláme jenom jednu hlavní. A to byl test příšernej, já vím. Ne, znova.
prosím tě, vám to. Tak, pojď. Tak a jdem, pojď. Hodíme to tam. Slyšíme tady koníky. Papaj si tu. Jo, tak to jsem zvědavá, co s tím bílým koněm, jestli ho ještě stihneme vidět, nebo jestli je to fakt nějaké, já nevím, co si mám o to myslet, a já říkám, já nechci žádný spoilery. O bílém koni, já si to chci zjistit sama, jestli bude, chci se překvapit. Tak, vidle pryč, zbytek, šup. Tak, já jsem fakt myslela, že bude to odpoledne, že si dodělám nějaký ještě další úkoly a pak ten večer, že bych si udělala už za kameru, ale já nevím, možná to bude i delší, jo, vám to přece nevadí, půl hodinky, když to má, a mě taky nějak ne, ale pojďme na to, ne, my si tady nebudeme tahat balíček, pojď jdeme, jdem si tě vzít, krásko moje. Říkám, už zrovna není odpoledne nebo k večeru, už je fakt hodně hodin, takže už mi to extra moc nemyslí. Já vím, já si furt stěžuju na něco, ale no, ono tomu fakt takhle je. Užil, proto už mluvím tak, dá se říct, trošku potichu. Pojď, vyčistíme tvoji špínu pořádně, ale vlastně ono se to stejně čistí rychle už. Takže není čeho se bát, to je paráda. To je úžasné, to je rychlost. Nádherný kartáče. Mm-hmm. Pojď, ocas, pořádně, doděláme to. Ještě kousek, ne? Nebo já jsem někde vynechala jinde. Spíš jo. To bude 100% někde. Ale kde? A ok, tak jo, už jsem to našla. Tak já jdu zpátky do pokoje. Jo, a hodně lidí se mi vlastně ptalo, jak se dívám na ty questy, nebo úkoly, a jak si otevírám mapu, tak mapu klasicky tlačítkem M a úkoly, nebo takzvaný questy Qčkem. Takže, abyste věděli, protože ono je to jednodušší. A nevím, já vždycky, když hraju nějakou hru, tak takovýhle tlačítka, já si vždycky vyzkouším, kdeže to je. Aha, do svého pokoje, ok. A dívčí kole, já jsem šla hezky s kratkou. Tak pojď. A mohli bychom pak jednou zkusit se podívat a učit se trošku na ten třeba příští test, abych věděla. Už jsi všimla toho nového kluka, Sebastiana? Ano, proč? No, pokaždé ho vidím, jak se tu potuluje a čmrcá si něco do svého pitomého deníčku. Je to takový šprt, nebo je trochu mešuge. A proč tě to tak zajímá? Udělal ti něco? Dneska se zašel v rohu knihovny a něco psal. Poprvé jsem ho viděla psát venku a normálně jsem se ho zeptala, co to píše. A on mi ani neodpověděl, utekl a šel do knihovny. Zkusím se ho zeptat sama. Dobře, zatím čau. Tak, co? Tam určitě maluje toho bílého koně, já vím. Kdeže to bylo? Ve vstupní hale. Ty vadilo, vždycky nevím, kde to je. Není to tady? A, tady, okej. Okay. O, zrovna si zase něco čmárinkuje. Ahoj, Sebastiane. Už je celkem pozdě na učení, ne? Cože? Jo, promiň, to víš. Učím se hodně, to jo. Ale test byl dneska. Teď bude další turnaj. Správně, test byl dneska. Zvoral jsem to. Proto se musím učit. Mohla bys mě, prosím tě, nechat o samotě, abych se mohl vrátit k učení? Když chceš. Ach jo. Tak to je velmi zajímavé, ale ona, ten její dubbing mluví strašně hodně nepřirozeně tou ozvěnou, to je přehnané. To je spíše, kdyby si to mluvila sama pro sebe v její hlavě. Já nechci být zlá, ale je to zvláštní. Tak co, mluvila jsi s ním?
Jo, a nechápu, co tak důležitého musí psát v pátek večer. Podle mě kecá. Nevěřím, že by se teď učil. Třeba je to jenom nepochopený spisovatel, který po vyučování píše svoji první knihu. Nebo je to jenom potrhlý kluk, stejně jako hodně jiných na akademii. Doufám, že o nás nenapíše něco škaredého. Pojďme radši na kutě, zítra začíná první kolo dovednostního turnaje, musíme se dobře vyspat. Jo, chviličku. Zalehnu, co by dub. Jenom se mrknu za svojí kobylkou, jestli jí něco nechybí. Ježišmarja, se omlouvám, jsem se musela napít, nebo už jsem to tady malem nevydržela. Dámy a pánové, vypadá to... Ne. Já to nechám na příští díl a to ukončím, protože fakt se mi chce kašlat a je to hrozný a nechci být už nemocná. Sere mě to fakt, že moc a my se teda uvidíme u dalšího videa, tak ahoj!